Dobrý den, hostem dnešní vizitky je herec a v současné době také člen souboru Činohry Národního divadla Robert Mikluš Bobe. Ahoj! Ahoj Ondro, zdravím i posluchače vizitky. Tak to mě těší, že náš host je zde od mikrofonu. Vás dneska vítá Ondřej Cihlář a já vám našeho hosta dneska předtočené vizitky mohu lépe představit. Robert Mikluš vystudoval činoherní herectví na Brněnské jamu mezi lety 2006 a 2012. Působil v divadle Husa na provázku pod režimem vedení Vladimíra Morávka. Objevil se i v inscenacích Jana Mikuláška, Petra Formana či Martě na huby a zkušenosti má také z brněnského Hadivadla a nebo také z pražských scén z divadla pod Palmovkou nebo z divadla v Dlouhé také procestoval zahraničí s kočovným divadlem Kočébr, a sice po Turecku nebo po Maroku, a v současné době, konkrétně od sezóny 2019 a 20 je členem Činohry Národního divadla. Je také hercem filmovým, seriálovým a rozhlasovým, hrál například v Ondříčkově Dukle 61, v Zátopkovi či v Najbrtově pohádce Čertí Brko, nebo v seriálech 90. Doktor Martin nebo Svět pod hlavou. Zároveň za svou práci byl také nominován na cenu Tálie či Českého lva. V současné době ho posluchači Českého rozhlasu Vltava mohou slyšet v rozhlasové hře Tomáše Dianešky Dilema Emila, kde na rozdíl od filmového zátopka hraje hlavní roli, tedy roli Emila Zátopka. Mě by zajímalo, jak si to na rozdíl od tohoto filmu který jsme zmínili v rozhlase Užil, v hlavní roli. No, užil jsem si to hrozně, že jo. Protože na rozdíl od Vaška, který musel hubnout do své role, tak já jsem musel stloustnout do toho, do toho komunistického funkcionáře, který jsem hrál ve filmu. No a tady v tom v tomhletom audiopodání to nebylo tak poznat, jo, že, jo, mám to bříčko a nemusel jsem nikomu dokazovat, že musím někam doběhnout nebo že musím mít fyzičku. V tomhle ohledu je rozhlasová práce samozřejmě asi výhodnější, my si z ní můžeme pustit krátkou ukázku. Nádej, raz, dva, a dva, tři. tak, ano, no, za to Emil. Já jsem Haluz a Jan, zastav se u nás ve středu na stadionu, Emile. Trénink začíná v šest. Je já nemůžu. já už jsem v gumárně. V gumárně, fuj. Tam to hrozně páchne. Děkuju. Já to říkám furt. A všichni prý, já nic necítím. Já nic necítím. Jenom lezou mi stroji do zadku. No, to znám. Ve středu přijď. Máme tam čerstvý vzduch. A atmosféra je báječná. Co děláš tou lavu, Emile? Rovně, rovně jí drž! A lokty blíž k tělu! Co se klepeš? Lehce dopadej! Sympatický borec, ten Honzík. Pár let na toho zatkli a mučili elektrikou. Tak musíme ohlásit konec té ukázky rozhlasového díla, které posluchači stanice Vltava si budou moci poslechnout celé. Nicméně bylo slyšet, že i tam si byl zadýchán. Tak jakým způsobem jste toto simulovali, nebo, nebo probíhalo natáčení také v terénu? Probíhalo v terénu, no tady zrovna u téhle scény. Já to z okolnosti taky slyším poprvé, nebo mm -hmm. ukázky z toho, to jsem, to jsem ještě taky neslyšel. Tak zrovna tady u vedle té scény, tam byl Pavel Zedníček, který po dlouhé době vlastně dělal v rozhlase, když je jako vynikající hráč. No tak ty jsme točili na nějakém tenisovém kurtě mm -hmm. na Vyšehradě. To si pamatuju. Takže oval že... to nebyl, běžecká ne, dráha taky ne? Ne, nebyl to, nebyl to oval. Ale byla tam pěkná ozvěna, protože je to takový kurt zapuštěný trošku do těch hradeb. Mm -hmm. Je tam trošku hloubka tohle a tam jsme si udělali takový hřiště, lidi na nás koukali z vrchu. Občas jsme museli skočit po nějaký sekačce nebo po nějakém bagru, který jel kolem a rušil nás, ale jinak to probíhalo docela, docela v takové hrozně příjemné atmosféře. No, ty jsi zmínil tady svého kolegu, který tady ve filmové verzi hrál, Emila Zátopka, a sice Václava, který se na tu roli několik let připravoval. Ty jsi trochu zmínil, že jsi měl štěstí, že pro tu rozhlasovou práci to bylo trochu jednodušší, nicméně přesto připravoval se tam nějakým způsobem v rámci trochu nějaké zvýšené sportovní kondice tady právě na tuhletu rozhlasovou práci. Ne, na to zátopka jsem se nepřipravoval. Ne. Kondičně. Kondičně to nebylo potřeba. Výborně, my jsme taky mohli slyšet, že tam byl tedy pokus vázerců o řekněme, ten zlínský trošku místní akcent, ty jsi ostravák, tak by mě zajímalo, jestli jsi nějakým způsobem modifikoval trošku své no, řečové tak, schopnosti. Já jsem, já jsem, tak modifikoval spíš jako osobnostně. No. <laughs> Hodně si tam lidi vybírali z Línský, že jo? Pavel Zedníček znal ten dialekt, takže jsme si rozebrali tak všechno, co jsme, co jsme kdo uměli a řekli jsme si, že ta postava je zrovna od tama nebo od tama. Ten můj Emil byl takový jakoby trošku neuchopitelný v tom, hmm. že jsem ho nechtěl uh, úplně kopírovat. On <coughs> no, byl z té kopřivnice. Uh, je pravda, že jsem se na to připravoval v tom slova smyslu, že jsem si pouštěl několik hodin záznamů s ním. Hmm. Uh, takže jsem se snažil vlastně přes různé dokumenty nebo uh, různý nějaký dobový vlastně, dobový jeho výpovědi nasát vlastně nějak tu osobnost jakoby do sebe a potom už jsem si dal trošku jako volno vlastně v té interpretaci tak, abych tu postavu udělal, aby mě bavila na jednu stranu, hmm. ale zároveň jako abych ji nějak zachoval tu duši. Hmm. Pojďme si říct v čem je ten hlavní zásadní rozdíl v, práce, v práci Tomáše Dianešky, autora a režiséra té rozhlasové inscenace, oproti právě té relativně notoricky známé filmové verzi, hmm. protože tam taky samozřejmě probíhá trošku jinakší životní období, které tam zachycujete. A taky mě zajímá, nakolik Tomáš Dianeška, který je tím, že se nechává historickými událostmi spíše inspirovat, hmm. vlastně ulétl, jak daleko, řekněme, do nějaké své fantazie A hmm. takových surreálních, řekněme, zákoutí, kterému osobnost Emila Zátopka mohla evokovat. Tak Tomáš Janiška je hračička a člověk, který prostě si umí hrát jak se slovem, tak s obrazem ale myslím si, že ten rozhlas je trošku jiný hřiště než, než ta filmová tvorba, protože tam je to hrozně přísný. Jo? Tady se objeví, jak víme, že Češi jsou odborníci na všechno, tak se objeví spousta lidí, kteří tvrdí, ne, tím letadlem prostě do Helsinek neletěli, ne, oni měli jiné uniformy na sobě, po případě tady tenhle ten týpek vypadal jinak. Jo? Čili myslím si, že David Ondříček ne, že by nebyl hračička, nebo, ale je mnoha věcma v tom filmu jako svázaný. Dobře. A ten ale to Tomáš Dianečka, ten, ten, ten to má naopak jakoby, myslím si, že, že ta audiotvorba dává mnohem větší prostor jako pro fantazii. Hmm. No ale jdeme o ten princip, to znamená, jestli jste se odpojili od těch reálí Emila Zátopka někam dál, tak jako například v představení divadla pod Palmovkou Puste do k maturitě, kdy se dostává do nás ze seriálu Beverly Hills 920 do Prahy a dostává se vlastně do prostředí diskolendu Sylvie, což jsme potom v devadesátkách viděli mnohem věrněji zpracováno. Takže tak Zajímá mě, jestli tady Tomáš Dianeška. Tak tomhle, já myslím, tom... že to je spíš otázka na Tomáše, který, který, který jako by napsal uh -huh. ten scénář k tomu. Já vím, že na tom pracoval, protože jsme sousedi v Karlíně, takže vím, že v tom ležel, že četl vlastně jeho knihy, četl různé prameny k tomu, aby mohl napsat tady tenhle ten scénář a Myslím si, že pokud to někam posunul nebo nějakou scénu jako nafoukl, tak je to jenom k dobru věci, protože on má na to čuch, jak to udělat. Hmm. E, takový vtipný detail je to, že jste obsazení s Václavem Neužilem Křížem oproti tomu <laughs> <Jo>. filmu, protože... <laughs> to se nám na tom líbilo s Vaškem, no. že jsme se, sešli jsme se i v tom studiu vlastně a... Smáli jsme se tomu, že to je, že to je výborný nápad vlastně. Že... On v této ano, rozhlasové ano. verzi tedy hraje postavu tedy toho komunistického delegáta Josefa Dostála, tak jak jste si radili v rámci tady toho setkání? No já jsem se to trošku bál vlastně, že, protože no, Vašek si tu můj roli krásně užil v tom rozhlase, tam měl nějaký monolog přede mnou a já jsem tam jako ještě nezačal vůbec mluvit a jakmile jsem za, začal, jak jsem si říkal, Maria tak ten Vašek se na to prostě 6 let připravoval a já tady teďka začnu něco vlastně jako vytvářet, tvořit prostě, co když mi do toho, do toho začne kecat nebo něco. Ale nebo byla... naopak ty jsi no. mu mnou kecat dostála. No jasně, ale nestalo se to, on je velkorysej. No tak to je dobře, tak samozřejmě k poslechu vás posluchače zveme, ještě se k této práci vrátíme po první písni a sice k písni Can't Hide Love od... Pravděpodobně skupiny nebo nějaké formace Earth, Wind and Fire. Proč jsi vybral? No, protože to je to jedna z mých nejoblíbenějších skupin. Robertem, my jsme se tady bavili o té rozhlasové verzi, té nejčerstvější, o Emilu Zátopkovi, kterou naši posluchači budou moci od těchto dní poslouchat. Mě by zajímalo, v rámci tedy ještě toho drobného navazování na ten zmíněný film Davida Ondříčka, kde tedy v rámci toho, těch životních úseků Emila Zátopka, o které se za, zajímá právě ta rozhlasová část. No, tak je to vlastně jednoduché, protože tam, kde v podstatě ten film končí, mm -hmm. tak tam ten osud v té rozhlasové hře začíná. Čili my sledujeme toho Emila vlastně v období už nějakého jeho úpadku, kdy se vzepřel tomu komunistickému režimu a on ho ně vlastně někam uklidil. A sledujeme takový jeho hořký pád, hořký konec vlastně promítají se tam jako vzpomínky samozřejmě z jeho mládí, z jeho třeba i úspěchu nebo z jeho konfliktu v životě a to je asi tak. Rozumím, ta hra je nazvána Dilema Emila, tak dá se nějak zjednodušeně vlastně možná, je to i téma celého toho, celé té práce, Pomenovat v jakém dilematu vlastně ten Emil zátopek byl? No a myslím, že, že to je mnoho vrstev jako to dilema, který v sobě nosil. On na jednu stranu byl jakoby bojovníkem proti tomu režimu, na druhou stranu vlastně ho považovali za kolaboranta v určitých období vlastně toho jeho života. Pak vlastně ho ten režim pronásledoval, pak vlastně se s ním dokonce jako soudil. A tam je, myslím si, že je to hodně jako morální dilema, jestli si stát za svým, nebo říct něco, co není pravda jenom proto abyste měl klid nebo aby vaše rodina měla konečně pokoj Hmm, rozumím. Pojďme ještě se přesunout přes režiséra toho zmíněného rozhlasového ukusu Tomáše Dianišku právě k té divadelní práci s ním. Já si myslím, že vy jste spolu udělali těch představení celou řadu a zajímá mě, je to autorský, je to, autor, je to, tvůrce, který režiruje zejména své autorské věci, své vlastní práce, tak by mě zajímalo, jak ti vyhovuje vlastně ten jeho přístup, protože to Tomáš Dianeška je vlastně velkou hvězdu, je velmi plodný. Tak když to srovnáš třeba teďka nově s tvým angažmá v Národním divadle, hmm. tak tam je mnohem složitější samozřejmě dělat takové aktuální vlastně hříčky, které reagují na momentální vlastně atmosféru ve společnosti nebo nějaký fenomény. Tak to by mě zajímalo, tohleto srovnání, jak ho vnímáš. Tak já Tomáše vnímám jako velkého hračičku a takového trošku nerda, třeba filmového trošku jako Quentina Tarantina ve své době, že Tomáš má hrozně, jakoby miluje jako devadesátkový brak, miluje prostě poetiku Jurského parku, univerzálního vojáka, predátorů. myslím si, že i ty scénáře do sebe nasál v těch, z těch devadesátek dost ho podezírám, že někdy svoje hry právě píše podle třeba toho, že si vezme nějakou scénu s tým mimozemštěna a prostě rozepíše to jakoby na, na dizent 60. let. Vůbec mu to nedělá problém, protože jako vlastně to drží jakoby zvláštně při sobě. To se hodně často u něho objevuje. A zároveň prostě on vytváří takový jakoby otevřenou atmosféru, hrozně tvůrčí v tom prostředí těch lidí není to autoritativní režisér, že by měl jasnou představu od začátku, ale spíš jako vytváří prostředí, ve kterém ty lidi jsou jako nadšený vlastně do té práce a on pak samozřejmě na konci má nějakou jako rozhodující slovo a to drží pak ten tvar. A vzniká tam, řekněme, nějakým způsobem kolektivní tvorba těch inscenací? Jo, No a jak se cítíš tedy ve srovnání s tímto prostředím v Národním divadle, které samozřejmě pravděpodobně je mnohem v tomhletom trošku pomalejší a samozřejmě možná i ty věci nepracují s tak důmyslnou nadsázkou a, a řekněme s takovým škodolivým úsměvem k okolí. Tak jak to vnímáš tam? Je to prostředí herecké, hereckého hereckého. Já mizám, myslím, že je to jako všude stejné, akorát... Prostě ta práce pro to národní divadlo je to taková trošku jako větší zodpovědnost nebo vždycky těm tvůrcům bliká trošku kontrolka, že vlastně každý ten divák nebo každá ta skupina diváků, kteří navštěvují Národní divadlo, tak jako vyžaduje nebo touží po trošku nějaké jiné poetice nebo po něčem jako jiným. Jo. u, toho, u toho Tomáše je to vlastně tak, že ty věci jako přišly z dola. On začal vlastně na malých studiích, hrál pro 20, 30 lidí, 40 lidí a najednou se ty jeho inscenace z malých scény divadla pod Palmovkou přesouvaly na velké jeviště, protože to absolutně nestačilo jako prodávat. Že to mělo tak obrovský úspěch. Čili najednou ten hlad jakoby těch diváků mu otevřel Jakoby dveře na ty velké scény, a pak do různých dalších divadel, hmm. a s tím také souvisí ten jeho úspěch. Hmm. Prosluha jeho, je jeho inscenace Špinarka ty si taky Ostrava, tak tomu se dostaneme ke znalosti ostravského prostředí, ale teď ještě, když už jsme u toho Národního divadla, tak hraješ také ve Špinarově adaptaci mnoho povyku pro nic, tak jak ty vůbec koukáš na vlastně důvod v současné době hrát Shakespeara? Máš nějaké srovnání, vlastně, trošku to sleduješ, nebo, nebo vlastně je to klasika, která prostě na Národní divadlo patří bez ohledu na všechno? Já si myslím, že to je skvělý autor. Jako já jsem za život hrál, nevím jestli třeba pět Shakespeareů, v podstatě každý z nich byl hit uh, uh, z těch představení, které jsem dělal. A uh, já to mám hrozně rád, já mám rád prostě ten verš. Uh, dobře se mi to dělá, přijde mi to sdělný, hmm. jako by pro toho diváka. Někdy, když se dělají ty komedie třeba o toho Shakespearea, tak jako, je to trošku jako žánra, že jo, takže se to musí už trošku tlustější třeba, než by bylo, nebo než by herci třeba bychom si přáli. <laughs> Ale samozřejmě je to velký jeviště, je to velký divadlo. E, ten divák to trošku chce zasmát se spolu s námi prostě. Takže do toho jdeme vlastně jakoby po hlavě, i když, <laughs> i když, občas prostě stojíme před tou oponou prostě a říkáme si... Uf, uf, ne, kluci, teď už nemůžeme couvnout tady mi ukazuje dechové cvičení náš dnešní host Robert Mikluš. Já ještě se musím vrátit jednou k, novém, k Národnímu divadlu a sice na nové scéně si v minulé sezóně s Jiřím Havelkou byl obsazen teda Jiřím Havelkou do zvláštního projektu Očitý svědek, který připravoval také ještě s dramaturgyní tehdejší Martou Ljubkovou. A byla to zvláštní kombinace divadelně filmového dokumentu. A mě zajímalo, jestli je Tohle je pro tebe v rámci té tvorby Národního divadla trošku něco zvláštního, protože tam byl popisován vlastně záznam svědků velkého masakru v roce 1945. To, byly ty švédský polena, to by byly ty švédské no, šance. No, šance. Ano u tak tam by mě zajímalo, jestli tenhle ten projekt pro tebe byl trochu něčím jiným, protože taky se byl součástí filmu z podobné doby Krajina ve stínu, ovšem ten byl samozřejmě v rámci filmu mnohem větším realismem, tak se chci vrátit k té inscenaci Očitý svědek, která vznikla zvláštním způsobem. No, samozřejmě tahle ta inscenace vznikla zvláštním způsobem a už jenom proto, že vznikla za covidu. Čili jsme v Národním divadle měli potřebu něco tvořit, něco dělat. Místama to bylo na různých místech republiky, trošku hysterie v té tvorbě. Jsme se všichni zapojovali do té internetové tvorby, tak už to bylo moc. Ale tohle bylo zvláštní v tom, že jsme měli prostě materiál nebo takovou látku, která byla strašně bolavá vlastně, o nějakém jako masakru prostě o nějaký šílené nespravedlnosti, a ke, ke kterému bylo prostě strašně moc jako pramenu a strašně moc jakoby textu. My jsme si to každý jako přečetli a to prostě, to je pocit, jako když vás prostě bodá někdo do ledvin nožem. A zajímavé na tom bylo, že my jsme se pak neviděli s těma ostatníma hercema. Že my jsme vždycky vlastně přišli na floru, kde, je, kde je sklad kostýmů, že jo? jsou tam krejčový a takhle Národního divadla. Je to takový mm -hmm. prostor, kde to natáčení probíhalo. Tam byla vždycky kamera, byl tam Jirka, byli tam dramaturgové, že jo? byly tam kostýmérky, ty nás vždycky oblekly do něčeho a dělali jakoby filmový vstup nebo výslech vlastně v takový sterilní místnosti. Takže my jsme vůbec ani nevěděli, jak ty ostatní mají stvárněný, ty postavy, které jako hráli. A ani jsme neměli tucha, jak vy, vypadají ty jejich monology, nebo co tam prošlo, neprošlo, jo. A takže každý tam strávil nějaký jako vlastně nějakou hodinu, kdy jsme, kdy jsme to jako natočili. Hodinu, hodinu trýznivé výpovědi. Trýznivé výpovědi, no a... a ten výsledek jsme viděli vlastně až potom při premiéře toho filmu. Hmm. Jste... Já se tam teda, já jsem celou dobu toho filmu čekal vlastně, co, co bude, protože já tam hraju vlastně toho největšího. Největšího lumpa. Největšího lumpa, který, který prostě to celý způsobil. A, a já jsem myslel, že tam, že mě prostě ten Jirka vystřihnul z toho, že vlastně, že se tam o něm celou dobu mluví a objevím se tam jako v posledních třeba třech vteřinách. Hmm. Je to velmi sugestivní dílo. Pojďme tady pročistit atmosféru tedy písní, aby jsme se mohli vrhnout do dalších témat. A sice další si vybral od Zuzany Navarové Laila Tov. A tak to by mě zajímalo, jestli k tomu něco sdělíš. Kromě Co toho, těch... že je to písnička, kterou máš pravděpodobně rád. Jo, teďka naposledy, když jsem jel autem, tak mi začala hrát a já jsem se u ní tak jako rozplakal divadelní, filmový, televizní a také rozhlasový herec Robert Mikluš je hostem dnešní vizitky, kterou vás provází Ondřej Cihlář, kterou právě posloucháte. A já už jsem několikrát zmínil, že je ta vizitka přetočená, neprobíhá tedy v přímém přenosu pravidelně od 10 hodin dopoledne. No a mě by zajímalo, možná je to i otázka neposluchačů, kteří nás poslouchají, proč musí být přetočená. No, proč musí být přetočená, protože... Momentálně v Národním divadle zkoušíme se zahraničním režisérem. Je to ředitel Národního divadla v Ren, Artur Nauziciel. A zkoušíme hru od Artura Schnitzlera, která se jmenuje Rej. Zrovna teď jsem přišel ze zkoušky s choreografkou, která se jmenuje Fia Menard. Je to taková hvězda choreografie vlastně francouzská, je to performerka, žonglérka, No, takže jsem dost zničený, protože mi dala pořádně do těla. Co s váma dělá? No, tak ono to, oni ti choreografové jsou všichni jako stejný, ono to začíná takovým tím prodýcháváním, jo, a že člověk hýbe jenom těma prstičkama, jo, a tohle. Hmm. No a po nějaký době, že jo, protože ty zkoušky i s tím Arturem, i s tou Fiou jsou šestihodinový, tak už se tam zmítáme, skáčeme tam prostě po, po, po tým zkušebně prostě jak šílenci válíme se po sobě, prostě perem se spolu všichni, jo. Takže za tu zkoušku se člověk jako šestkrát spotí, zároveň krotí svůj jazyk, že ho drží oběma rukama a lítá s ním po místnosti. Někdy se člověk říká, tak za tohle to beru plat, to je zvláštní. Ale je to prostě strašně vyčerpávající, no, že jako hmm. myslím si, že zítra nebudu chodit třeba. No tak ještě, že to je až od zítřka, protože dneska tedy nebo Mikuláš přišel do rozhlasu, tak to jsem za to samozřejmě velmi rád. A ještě k té inscenaci, kterou chystáte, znamená to, že to bude celkově nějak výrazně pohybově tedy zaměřená inscenace? No, já myslím, že ta její metoda je trošku jakoby, nám nás zblížit, protože v té inscenaci jsou i takové scény, které jsou trošku choulostivé, sexuální scény. A ona chce najít vlastně, protože nejsme jsme samozřejmě v pornografii nebo v oblasti pornografie, tak chce najít jakoby nějaký pohybový jazyk, který by tou inscenací vlastně pro, byl provázaný. Jo. Hmm. No, takže to dělá tímhletím tím způsobem. Jinak Rej je fantastická hra od Schnitzlera. Mnoho vrstevnata, jsou tu dlouhé dialogy, postav provázané, jako je to, myslím, že je inspirovaný třeba de Cameronem, uh -huh. jo, že je tam vlastně uh, voják se potká s děvkou, pak potká služku, služka potká mladého pána, mladý pán potká v danou paní, vdaná paní potká svého manžela, manžela svoji milenku. a takhle se to jako, vždycky se ty role trošku obracejí v těch charakterech, jo. Uh -huh. zároveň by to vlastně mohl hrát všechno jako jeden člověk, režisér uh, Artur, uh, ten požaduje naprosto 100% přítomnost všech herců na každý zkoušce. I tedy Baví... v částech, kde uh, je, někteří herci nehrají. Uh, vypadá to tak, že jako na první čtení jsme třeba uh, z té 90 stránkové hry přečetli 6 stran uh -huh. za těch 6 hodin. Jo? <laughs> takže ono je to... On Vychází je to mi to fran... na stránku na hodinu. Mm, francouzská škola v podstatě se zabývá třeba každým slovem nebo, uh -huh. uh, takže je to jako strašně náročná práce, do toho je to jako v angličtině celý, uh -huh. takže člověk, když trošku vyjde ven, tak jak polobotomy v podstatě, než přehodí ty hemisféry trošku, jo, a Jakou Ale... na to mají čeští herci trpělivost být na zkouškách pasáží, kde nevystupují, nevystupují v danou no, trpělivost je byla, že jo? Ale utíkají ty peníze, ty natáčení, že jo? Prostě jako odpadají, protože to s váma nemají kde, kde natočit. Já jsem <laughs> přišel asi o 20 prostě projektů tímhletím stylem. Hmm. Ale zároveň jako cítím, že a prostě to Národní divadlo jsem tam smluvně zavázán a něco tomu dlužím, protože se o mě hezky postaralo během COVIDu, takže mě ta práce těší. Dobře, takže to vypadá na takový reciproční vztah. Bobe, my teď můžeme trošku přes ten mezinárodní tým, ta inscenace, tak jak jsi to naznačil, ano. vlastně zjistit to, ono se také o českém divadle dost často říká, že je trochu izolováno svým jazykem a vlastně zeměpisnou situací České republiky, takovou kotlinou, která moc nekomunikuje s ostatními státy. Tak bychom si mohli aspoň zkusit zjistit, jaká je pro tebe situace v rámci České republiky, protože ty si jako Ostrava prošel také spolupráci s ostravskými divadly. V Brně si studoval na jamu. Máš zkušenost s brněnskou situací divadelní i s tou pražskou. A na současné se ptáš, Andro. Době. To je jenom takové vymezení hmm. prostoru. A ptám se na to, jak ty bys tohleto porovnal, jestli v rámci těch tří základních, řekněme, nějakých divadelních prostředí Ostravy, Brna a Prahy, jestli tady vnímáš nějaký zásadní rozdíl. <Sýt> To je těžká otázka. No tak Ostrava je syrová hrozně. I to divadlo se tam dělá syrový. A hrozně se nechává jako inspirovat syrovýma věcma, který jako pociťuje kolem sebe. Brno to mi přišlo jako taková lázeňská kolonáda v podstatě. <laughs> Stálo by se k velké zkratce, tedy porovnání těchto ale, prostředí. Ale, ale pojďme ale, se ještě vrátit ale... k té Ostravě, proč je tak sirová? Nestalo by za to to prostředí, které máme pocit, když tam přijedeme, které působí sirově naopak něčím tak jako tak jako po, po uh, já myslím si, myslím si, že ten že ti lidi, kteří tam žijou, tak to v sobě nějak mají, že uh, ten život žijou tak jako na trošku že jako Není to kliše jako... pořád, teď přeci ne, jenom tam myslím, už se, jako těžba skončila, těžký průmysl už také jako do jisté míry vlastně je v útlumu. To znamená, že jako neznamená to, že se trochu i mění vlastně atmosféra toho města, toho prostředí. Já si myslím, že to jsou nějaké kořeny tady tohohle problému. Nebo... Mm. Já to nevnímám jako problém, já to vnímám jako takovou opravdovost jako toho těch lidí, kteří to mají jakoby spojený se svými předky, s babičkama, dědečkama, že s nima takhle jednali a jednají tak jakoby na rovinu dál vlastně. Uh -huh, uh -huh. Ale mi to přijde jako jako upřímnost nebo jako taková jako <laughs> Velkorysost v upřímnosti, Dobře, řekl. dobře. <laughs> Ale ne každý jakoby na to je zvyklý a ne každý prostě. A ne každý je stojí. na to zvědavý. E, tak, to. Dobře, no a teď, když to tedy e, vlastně celé jako nějak odzrcadlíme v rámci tedy té, e, řekněme, dost často diskutované uzavřenosti českého divadla se zahraničím, tak ty máš nějaký kontakt se zahraničním divadlem? E, zajímáš se třeba v rámci různých festivalů, které tady jsou a vozí tady třeba Pražské křižovatky divadelní představení ze zahraničí? Máš na to čas? Zajímá tě to? Nebo vlastně, vlastně mi potvrdí, že moc, o tom zahraničním moc divadle moc nevíš. Jako nemám, ale naposledy jsem byl třeba na pražských křižovatkách na tu Angeliku Lidel, že jo, která si dovezla toho mrtvého bíka vlastně sebou a to je prostě člověk, to inscenace se během, který, které se ona celá pořeže žiletkou vlastně, svíkne se tam do náha, prostě začne tam tančit jakoby s poraženým bíkem, s mrtvolou, pak nadává sama sobě, udělá na sebe úplně nejhorší recenzi, pak udělá prostě strašný jako strašný hanobení jako na svět, na politiky, na divadlo, na herce prostě. Samu na sebe. A, a člověk si během takového divadla projde úplně všemi kouty svý duše. Já jsem byl, já jsem měl chvíli, kdy jsem úplně nenáviděl. Že se mi zdála jako totálně hysterická krá. Prostě, že jsem chtěl odejít z toho divadla. Pak jsem měl místa, kdy prostě jsem se přistěl já, že jsem úplnej uh, idiot prostě. Uh, pak byly místa, kdy jsem se najednou jako rozplakal a tohle. Takže jako nešel bych na to znovu, jo. Hmm. ale byl to, byl jako velký zážitek, jako opravdu dvouhodinová hra, která přesahuje veškeré jako představy, které třeba máte v divadle. pak už jako takový ty kategorie jako líbí, nelíbí, jsou poměrně jako malý pro mě, hmm. jo, protože shrnout hmm. něco, něco takového, když se odehraje ve dvou hodinách na jevišti, jako to je blbost, hmm. nebo Chtěl bys prostě... v něčem takovým hrát? Dokázal bys to? Určitě. Bobe, ještě mě zajímá jedna věc. Jakým způsobem si měl pocit, že na to reaguje český publikum, na to, co jsi popsal, na to představení Angeliky? No, byl tam takový moment, kdy si do přirození ta Angelika začala strkat takový jako papírový kapesník a roztažený nohy jako na celý tu publiku. A to byl zrovna moment, kdy asi tři starší postarší dámy jako odešly vlastně z toho sálu a tohle. Já jsem to vnímal, že jako mají na to jako naprosto jako právo v podstatě, jo, že že když s něčím člověk nesouhlasí, tak ať klidně odejde, jakoby to je názor. Ale svým způsobem mám, mám pocit, že, že to český publikum je vlastně hodně konzervativní. Že vlastně myslím si, že když, když ta svoboda u nás, nebo začali jsme pocitovat tu svobodu potom po té sametové revoluci vlastně, a než jsme začali zjišťovat nějaké jakoby mantinely nebo takhle, tak oni prostě v tom Německu, že. jo, té Francii, v tom Španělsku už tady tyhle věci jeli prostě od těch 50. 60. let. Že jo? Mm. A momentálně je to tak, že prostě v Burgteatru je prostě plný divadlo jako třeba důchodců a je tam opera čtyřhodinová, kdy všichni hrají u nazí a oni se všichni zvednou jako jeden člověk na konci a tleskají ve stoje. Myslím si, že by se to u nás vlastně nikdy nestalo. Jo? Mm. Takže ty limity jsou jako někde jinde. Momentálně jsme v situaci, kdy v Národním divadle se zkouší o trošku jakoby větší třeba experiment, nebo je tam o trošku více třeba výstřední jako umělecký šéf a hned se vlastně jako celá komunita českého divadla nebo českého diváctva v podstatě bouří. Hmm. A je to takové vlastně jako trošku smutný. Hmm. Je to jako... No, máš pocit, že je tady na českých jevištích nějaký soubor, nebo nějaký autor, řekněme, který máš pocit, že je odvážnější, než je takový ten standard, tak jak jsme ho teďka naznačil? Já myslím, že to jsou třeba skupiny lidí, myslím si, že takový divadlo dělali v tom divadle komedie, že jo. Mm -hmm. svého času Bařízek. prostě pan Barízek. Mm -hmm. No a myslím si, že jako by ta poetika nebo ty věci se tak jako roz, roz roztříštil jako mezi vnímání lidí a, a, že je to tak jako, že v určitých divadlech se jedna, dvě hry třeba za sezonu nebo za dvě povedou tady tímhle tím způsobem, že mají opravdu jakoby nějaký přesah, ale že by zrovna teďka momentálně nějaká scéna nějakým šíleným způsobem vlastně nastavovala jako lačku nebo jako nějakou tvář jakoby tomu modernímu divadlu, to se říct nedá. Dostáváme se k další písničce dle tvého výběru a v následujících minutách tedy zazní pošermen od Kurtise Mayfielda. Dostáváme se v této následující pasáži k tvé filmové a televizní tvorbě. Já bych možná začal trochu odprostřed, protože to zdaleka nebyl tvůj první velký filmový projekt, nicméně projekt, který je spjatý tedy s prostředím, ze kterého pocházíš, a sice taková dvojsérie Dukla 61 Davida Ondříčka, kde si byl obsazen do role jednoho z horníků, tedy toho, který měl to štěstí, že přežil toto důlní neštěstí. Eda Flonka. tak to by mě zajímalo, jakým způsobem podobně jako tedy ve srovnání už se zmíněným Emilem Zátopkem ve spojitosti s filmem Davida Ondříčka, vy jste si prošli realitou při tom natáčení toho sfárání do dolu. A to je na herecké praxi velmi zajímavé, že taky máte možnost prožít celou řadu jiných profesí. Jak jste to prožil vlastně to hornictví? Je jako krásně, no. To, to byla paráda. No, paráda. Natáčeli jsme to v, v, v rakovníku, v dole na Lupek, hmm. v normálním dole, že jo, když natáčíš třeba tisíc metrů pod zemí, tak je strašně vedro. E, my jsme se tvářili, že nám vedro, dávali nám takovou houbičku jako ten pot vlastně po celém těle. Já jsem dostal červený tričko, za což jsem byl rád, protože jsem byl trošku v tom dole aspoň vidět před tou kamerou. <laughs> ale, ale byla tam strašná zima. Mm -hmm. Že my jsme hráli, že jsme strašně spocený, a že to prostě ale tam profukovalo brutálním způsobem. S klukama jsme vlastně mm, se ráno v té maskerně, vždycky to si pamatuju, ještě, jak tam přijel slovenský eh, herec Petr na daždi který hrál Atila Kováče. našeho jednoho z party, je to jeden z těch, který se mnou přežil vlastně taky. Jsem takový konfliktní typ vlastně na té šachtě. Tak toho líčili na černo a on říkal, to co se, co se děje? Jako, říkám, no tak za chvilku fáráme dolů, že? jako do těch 100 metrů. A on, co? Akože hej? Akože, On prostě pořád nemohl uvěřit, že opravdu jdeme jako do toho reálného dolu. A přitom do pouhých 100 metrů. Do pouhých 100 metrů, hmm. samozřejmě. A když nás teď, pokud nás slyší teďka ostrovští horníci, tak jsme se rozvědčovali, aby jsme, aby jsme se zešli na velkou na záchod, protože v momentě, kdy jste se odstl, v, v, odstli v těch šachtách a pak jste ještě šli třeba tři kilometry prostě na nějaký, na nějaký místo, kde se zrovna točilo, že jo? Hmm. kde jste chodili třeba po čtyřech nebo takhle, tak jako tam se člověk prostě už jako na ten záchod nedostane. Co na to říkal tvůj otec, který měl z praxi v ostravsko karvinském revíru eh, horníckou praxi? No a ten se tomu smál, že jsme nýmandi, že jo? V podstatě tak on... On měl za sebou 30 let za, za VOKDčko, on razil hlavní štoly, hmm. on říkal, že byli, byli šlechta. No, takže to byl, můj otec je takový své jako ostravský rváč a zároveň jako velký dříč. Dokonce na šachtě přišel, skalpoval se, protože měl dlouhý vlasy a zamotali se mu do pásu, který veze vlastně jakoby uhlí a v jednu chvíli už to bylo tak blbý, že si je musel vytrhnout ty vlasy, tak člověk si asi pak musí představit, jaká to musí být bolest, aby si člověk vytrhl kus z hlavy. No, Jak ale byl nadšený z toho tématu, že vlastně já jsem, a já taky, protože jsme se díky tomu hrozně zblížili. Takže jsme pročítali ten scénář vlastně toho filmu a on mi vždycky říkal, to je cipovina plná, takhle to nebylo, jo, nebo to se říká takhle, tam mm -hmm. tomu se říkalo tohle, jo, a do toho mi, do toho vzpomínal na, na ty chvíle prostě, když prostě, když tam dělal, že jo, a vzpomínal na vtipné scény, který se pak třeba tam nedostali, ale někteří se tam dostali. David Ondříček z toho byl nadšený, vlastně jsem mu pak jakoby referoval. Třeba se tam nedostala jedna vtipná věc, že táta vykládal, že ty horníci, když dostali jako ty, ty výplaty, že jo, tak ty ropky, ty jejich ženy už na ně vždycky čekali na bráně a dávají, aby je no, neprochlastali my, v tého spodě, takže oni skákali prostě přes ty ploty, <coughs> přes ty ostatní dráty prostě na různých místech, aby nemuseli vycházet. Jako... Tak to byla zrovna hezká scéna. To, tom, to byla schůr... hezká scéna. No zajímá mě, ty jsi zmínil, že jsi synem tedy tohoto hornického rváče, tak jak se to stane, že se z tohoto prostředí nějakým způsobem přichomitneš k divadlu? No na to se ptal i Artur Nausici, ale že by se to ve Francii v podstatě nikdy nestalo. Hmm. Což jsem byl, z čehož jsem byl jako překvapený. A, no tak jak se to stane, no tak člověk si k něčemu čichne, třeba k alkoholu, stane se z něj alkoholik, jsem si čichl k divadlu, a no, dobře. se z města, <laughs> Hrec. Stal se z tebe hrec, ale no. tak pojďme k tomu, na tomu iniciačnímu momentu, to je přece zajímavá věc. Já to prostředí taky znám jako karvinský rodák a tedy člověk, který prožil půlku dětství v Havířově, tak tam jako úplně o nezakopne člověk každou, každou minutu. Ne, tak já myslím, že, že, prostě naši, jak byli z takového prostředí, tak se nás od těch věcí jako snažili co nejvíc uchránit, proto lpěli hrozně jako na vzdělání, byli na nás hrozně přísní jak jsme chodili do těch dobrých škol a měli jsme ty dobrý výsledky trošku vybušený od těch rodičů, <laughs> tak to mělo sebou za následek, že jsme chodili do různých kroužků a zájmových jako skupin a jedna z těch věcí byla divadlo. Hmm. Dobrá, takže tedy přes amatérský kroužek, amatérské divadlo si se potom dostal až do Brna na jamu. Pravděpodobně teda tam... Byl to Typhoon se jmenoval ten amatérský divadelní kroužek. Tento soubor, no tak to je výborné. Tento tajfun tě tedy dovedl až do Prahy sem do studia něčeského českého rozhlasu. Přiválem mě. Přifoukl. Přivále, Nicméně e Tady je taky důležité říci to, že, a ty jsi to zmínil taky už v souvislosti s těmi zkouškami v Národním divadle, že český herec je také živ a je důležité, aby se uživil taky třeba televizní tvorbou, seriálovou tvorbou. Ty jsi byl podstatnou postavou v dlouhém seriálu Doktor Martin. No tak pak mi udělali ten spin-off, že jo, stráž mistra Topinku. jsem se chtěl dostat, z čehož vyrostl potom následující seriál Doktora Topinky, který už byl postaven přímo na... Topinka. Doktora Topinky strážmistra, pardon, strážmistra Topinky, který tedy se stal hlavní postavou celého seriálu. No a mě by zajímalo, jestli se to v tobě někde netluče, vlastně tady tenhle ten denní chleba, tady tohohle z toho, řekněme, téměř nekonečného seriálu, vlastně potom s tím, s tou zajímavou měnící se prací na divadle. No, e, Doktor Martin zrovna není ten typ jako nekonečného seriálu. Tam jsou přesně daný, jako kolik epizod to bude mít. A i ten formát je vlastně velkorysý, že v nekonečném seriálu se dělá třeba 40 stran za jeden den. V doktoru Martinovi jsme dělali třeba 8, mm -hmm. až 10 jakoby, stran. Čili ten formát je trošku jiný, že tam jde opravdu o takové natáčení, než jakoby o záznam nějaké jako reality. A... ale zároveň je to proměnlivý, že jo? na tom divadle člověk pak jednu věc jakoby, třeba hraje, že jo? teďka, když máme to blokové zkoušení v divadle, že jo, tak to hrajeme třeba pětkrát za sebou hmm. a pak máme zase změny titulu. Když toto natáčení je prostě jako zajímavý v tom, že je to jako hrozně proměnlivý. Tam, tam se ty něco člověk odtočí za dvě hodiny a nebo za hodinu nějakou situaci a pak přijde prostě jiná, hmm. která je naprosto jiná. Trochu jsem mířil k tomu, jestli je pro tebe nějaká hranice televizní práce, do které už by si nešel. Zmínili jsme tady nekonečné seriály, což tedy ani doktor Martin, ani stráž Mr. Topinka nejsou úplně v typickém slova smyslu, ale takové ty nekonečné, které vidíme třeba na komerčních televizích, tak jestli tohle je věc, která zkrátka z nějakých finančních důvodů je pro tebe vlastně zajímavá, Já myslím, nebo, myslím, nebo ne? se ten jako rozdíl hodně smívá, že je naprosto špičkový a herci strašně dobrých kvalit jsou třeba i v takových těch nekonečných seriálech. Já to úplně jako nezavrhuji. Zároveň jsem žádnou z nabídek do takového seriálu zatím jakoby nevyužil. Mm. Ale mm, nevím, jakoby, co budoucnost přinese. Mm. Pro mě to jakoby, tím, tím, jak se to prostě e, smělo ty rozdíly v tom, e, tak už to pro mě přestává být jako tématem. Já chci dělat práci, která mě baví mm -hmm. v zásadě. A s lidma, kterým mě baví. A jestli to bude tohle nebo tohle, je mi úplně Hmm. V roce 2023 půjde do kin film Hadí plyn režiséra Davida Jařaba, tam už je pravděpodobně dotočeno. <laughs> ano, tam je dotočeno, dokonce ten film je už sestříhanej. Mm -hmm. Myslím si, dokonce Petr Marek, náš společný kamarád Tondro, ho viděl ten film a myslím si, že měl dvě a půl hodiny asi ten film, tak říkal, že by potřeboval trošku pokrátit <laughs> a moc ho pochvaloval. No výborně. ty si opakovaně, jak už jsme zmínili, hrál ve filme Davida Ondříčka, také tedy i s Robertem Sedláčkem si se setkal. je tady pro tebe ta práce s nima v něčem oproti ostatním režisérům výjimečná? Je tam nějaký pro tebe, nebo máš s nějakým jiným režisérem nějaký trochu bližší, bližší vztah, že prostě tam je nějaký osobní porozumění? Je jako... Mám rád třeba i Petra Zahrádku, ale v souvislosti jako se mnou a s mou filmovou tvorbou je to tak, že práce, která, kterou já dělám u filmu nebo u seriálové tvorby, je jako dostředivá. Že v momentě, kdy se s nějakým režisérem začnu dělat, tak ta zkušenost moje je taková, že on si mě pak vybírá znovu. Mm, mm. s Jiřím Havelkou jste se taky setkali u filmu Mimořádná unálost tam se dělal takového velice pokoutního poradce regionálního politika máš trošku na tyhle ty pokoutné postavy zdá se nějaký copyright tak co by pro tebe bylo takový protiúkol kterým, kterým by ses opravdu teda máš pocit, že by si se trochu potrápil to nevím to neví, to neví Robert, Robert Mikluš na host dnešní vizitky. Tímto se postupně budeme muset rozloučit, ale ještě nás čeká ohlášení poslední písně, která se vejde do dnešního setkání s Robertem Miklušem, hostem dnešní vizitky, kterou vás provázel Ondřej Cihlář. A to je píseň Ten bombón od Midi lidí, právě zmíněného Petra Marka. Prosím, vybral. No, protože je to oblíbená píseň Petra Marka a moje oblíbená píseň, na čem jsme se oba dva já jsem z toho měla radost a proto jsem ji dneska vybral. Mám z toho radost, je to oblíbená písnička samozřejmě celé řady dalších lidí, tak doufejme, že je také vás, našich posluchačů a já se od dnešní vizitky už s vámi loučím a loučím se i s dnešním hostem Robertem Mikušem. Ahoj Ondro, ahoj posluchači. Roberte, díky za návštěvu a nashledanou.